Dobrý to chtěl. Chtěl bys nám něco říct, Davide, že tady kouříš po směně a jsi zkouřenej a ožralej? Ne, to já nechci říct. Chtěl bys nám něco říct, že jsi tady po směně a nemáš tu co dělat? Ne. Ne, nechtěla. Ládičku, chtěl bys nám něco říct? Nechtěl. Nechtěl. Vaku, chtěl bys nám něco říct? Já nejsem schopný nic říct. Hej, počkejte, já to musím natočit aspoň. Takže mi úplně rohlíky. Přines nějaký čokoládový jídlo. Jídlo? Tak už já čokoládový pivo. Ládičku, co bys si zdal? Čokoládová buchta, 2 bovka. Nějakou koblihu. Koblihu. Co bys si zdala? Je momentálně vůbec nic. Co bys si zdal, Dave? Mafina. Mafina. Tak si velkou ženskou se stehnama jako hroch. Ty blaženu. Počkej, až jí to pustíme, vole. Ty nevím, pustím. Paní!